Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude takový účesový video, dalo by se říct, ale ne, abych vás něco naučila, ale bude to taková jakože challenge a vyzkouším teda podle tutoriálu na Pinterestu nějaký účesy. Oni vypadají třeba jednoduše podle postupu, ale myslím, že tak stejně určitě nedopadnou, že to spíš bude katastrofa. Nevím, jestli tuhle challenge někdo někdy měl. Jo, já myslím, že v dnešní době už člověk asi nemůže být úplně originální, ale tak dejme tomu, že mě to momentálně napadlo, tak to zkusím udělat a uvidím, co mi z toho vyleze. No. Tak jo, tak jdeme na... Účes vypadá jakž takž jednoduše. Tak snad i bude. Trošku to pročešu. Jak ona to má vpředu. Taky nějak tak. Dobře. Takže budeme potřebovat čelenku nějakou. Šla jenom tuhle. Tak zkusím. Takže dát jaksi nějak tak. No takhle asi úplně ne. Ježiši. Jako tak. Že je jako úplný debil. Tohle mě asi moc slušet nebude. Vezmu si tady pramen v lesu. A hodím to za... Pokusím se to hodit za tu čelenku. Možná. Jo. No a takhle to zkusím jakože obtočit kolem toho. Uvidíme, co z toho vyleze. Že jo. Tak ještě tady a tady to samý teda. Ježiš, co to je? Jasně, to bude určitě moc hezký. Asi jenom vy uvidíte, jak to ve skutečnosti vůbec vypadá. Zepředu katastrofa, to je úplně plešatá. A zezadu to vypadá nějak tak. Takže to asi úplně ne. Řekla bych, nevím jak to vzadu vypadá, možná dobře, ale podle toho, jak to vypadá vpředu, s tím bych teda asi nikam nevylezla. Co takhle? Ne. Tak tento účes úplně nedopadl, co jsem znal z těch všech nejlehčí. Takže to asi ne. Tak jo, jdeme dál. Tenhle taky ještě vypadá jak takže jednoduše. Takže udělám si něco jako culík. No teda, udělám si culík, tak. Tady gumičku. A tady takhle vzadu. Tady to mi tak se trče trošku. To tak připnu třeba. Udělám si klasický culík. Nebudem ho teda utahovat. Tak otočím, aby to bylo třeba trošku vidět. Trošku ho poborím, dám tam džuzmu. Prostředku. A protáhnu tím teda ten culík. A ještě jednou. Možná. A tady to vlastně, já nevím, třeba nebo tam na prst. A zkusím to tam takhle srovnovat. A začnu pinetkovat. Vidíš, co to tam mám? To je to nějak. Kotne, co? Takže to zvedu tak. Nevím, jak to vypadá. Si mu dobře taky, ne? Že tady to, co to je? A, takže takhle zvedu. Zepředu vypadám jak nějaká babinka.
To jsme jich určitě chtěli. Ne, ne, vypadá to vlastně tak blbě. A když je tady něco takové, vystrčím ven. No. Zepředu dobrý, nevím jak vzadu. Jo, to je nositelný, doufám. Jenom by to chtěl trošku dokonat. Takže tenhle účes si myslím, že se docela poved, snad. Nevím co vzadu, ale já myslím, že kdybych se člověk díval třeba vzadu z zrcadla, tak by to dokázal. To není tak těžký. Takže tenhle docela jo. Takže jdeme dál. Tenhle jsem tak trošku ani vůbec nepochopila. Nevím, jako... To nechápu. Tady si taky třeba vezmu nějaký pramen. Udělám z toho něco jako culík asi. Já teda nemám průhlední gumičky, takže tady vezmu nějaký, který budou maximálně tahat vlasy. A co z toho, jo? O to se nejsem jistá, teda. Vidíte, mám hrozně řídký vlasy, takže z toho bude teda takovej mini čepáneček, takže z toho nic moc nevytvořím asi. Tak jo, tak udělám copánek. Tak jo, zagubenčkováno. A teď ten copánek asi takhle jako povytahuju, aby byl takový jako větší aspoň. A trošku. Tak, mám copánek. Jako podivu vypadá jako copánek. Cože to s ním začnu? Začnu to takhle namotávat. A udělám z toho jako, že si růžičku nebo něco takového podobného. Chápete? No, takový něco takového. A teď se to tam pokusím přišpendit. Tak, takhle to vypadá. Nevím, co to je. Má to vypadat jako růžička. To jsem docela zvědavá, co jsem tam jako vytvořila. Já vám to přibližím. Co to je? Je to růžička. Nevím. Tak jo, tenhle účes si myslím asi úplně nedopad. A mě zepředu to taky vypadá úplně jako the best, jo? No. Takže tenhle asi taky úplně neprošel. Tak na tenhle jsem byla zvědavá. Takže si jdeme vzít mašličku. Takže si vezmu dva prameny. Ještě dostatek vlasů. No. Řekl mi, že tohle je asi úplný fail a končím. No a tímhle radši s těma účesama asi končím, protože to se mi asi už... Teď jsem tam měla totiž úplně fakt jako těžký, takže teď se už radši pouštět nebudu. Pokud vás tohle video bavilo, tak dejte like, budu ráda. A když to mi do komentářů napište, jestli chcete třeba pokračování tohohle, že bych mohla natočit třeba druhý díl tady těch super failů. No a myslím, že tyhle účesy jako vypadají tak strašně jednoduše, ale pro nás obyčejní holky moc jednoduchý teda nejsou, abych pravdu řekla, nebo já jsem takový kopy, toto já nevím. No, radši už to teda teďka ukončím, já doufám, že se vám video líbilo a zase s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!